Ahoj, já vás zdravím u takového informačního videa. Chtěl bych vám říct, že dneska v průběhu večera tak budu streamovat na Twitchi. Odkaz budete mít pod tímhle tím videem. Budu streamovat World of Tanks anebo Banished. Budu tady s přízavkou na TeamSpeaku. Ano, se mnou. Ano, s ní. A takže se můžete přijít na mě podívat. Určitě budu rád, když nasdílíte tohleto video. No a budu se na vás těšit. Takže ahoj.